Dnešní cvičení bylo o tom, aby si příslušníci aktivní zálohy, vojáci, vyzkoušeli na skutečném objektu, tady na skladu kapalných plynů Orlen Unipetrol, svou činnost zasazenou v kontextu civilního prostředí. Vyzkoušeli jsme si vlastně dnes několik incidentů, z nichž první byl pokus o pronesení vlastně zbraní a výbušnin do areálu tady Orlen Unipetrol, kdy došlo správně k vyhodnocení situace, zadržení pachatelů a předání policii České republiky. A vyzkoušeli jsme si také druhý incident, frontální vlastně masivní útok na kontrolně propouštěcí místo, kdy vojáci byli napadeni z vozidla 4 útočníky, povolali si posily a došlo k eliminaci těch útočníků. Jsme si vyzkoušeli koordinaci zabezpečení areálu Orlen Unipetrol jakožto prvku kritické infrastruktury České republiky. V případě teda nějaké mimořádné události je to pro nás možnost, jak si to vyzkoušet a nacvičit si vlastně ten koordinační postup jednotlivých těch složek, jak bezpečnostní agentury, tak provozních jednotek.